Well, first of all, I'd like to welcome you all on board of our ship, the Grote Beer, as we say in Dutch. My name is Dan, and you can also call me Dan, that's not a problem. Tak všechny vás, tady kapitán Dan vítá na lodi Grote Beer. Sorry for my accent. Takhle nějak, Grote Beer. A jmenuje se Dan, můžu toho oslovovat Dan, cokoliv budete potřebovat, běžte za ním a Dan za všechno psychologu. Explain some things about the ship, so like your cabins and everything below deck and then a couple of things on deck. Jo, takže nejdřív nám vysvětlí všechny věci kolem jakoby kabinek, uvnitř lodi, pak něco i kolem, nějaký základní vědomost. Almost like in an airplane. Yeah. So everybody found a cabin, and in every cabin you have water and electric. Takže všichni máte svoji kabinu, ve své kabině máte vodu i elektřinu. The water is drinkable, that's not a problem. Voda je pitná. But be careful for the hot water because it's directly hot and it's reaching 60 degrees. Dávejte pozor na horkou vodu, protože z kohoutku teče někdy opravdu horká, tak ať se neochladíte. And the power works like at home, we have normal electric. It can happen that it falls out, but when that happens it means you use too much electric and then I put it on again. Můžete používat normálně zásuvky jako doma. Když na ně bude moc vysoký nároky, tak se vypnou, pak je zase nahodí. Ale měly by fungovat normálně jako doma. But it's not a big problem, it's also with hair drive and stuff like that, but if you see like this, when you use them too much. Takže nemusíte se bát používat normálně fény, ale Dan říká, že má zkušenost, že je nepotřebuje. Sailing today. V kabinách máte okna, tak si je prosím teď otevřete, ať je tady čerstvý vzduch. A zítra, až budeme sailovat cloud, tak aby byly zavřený, protože může jít vlna přes a nechcete mít slanou vodu v posteli. Some people forget it sometimes, but fresh air is really healthy. So. Jo, dost často se na to zapomíná, tak na to opravdu dávejte pozor. We have an emergency exit at the front of the ship. It's the stairs going up. I'd like to ask you to only keep it an emergency exit because it's a hatch in the deck, and otherwise we have a big hole in the deck. So I have it sometimes a little bit open, but otherwise please keep it closed. Jo, tamhle vepředu je unikový východ. Prosím, používejte ho jenom v průběhu, jakoby v potřebě nějakého úniku, takže nepoužívejte. Běžně nepoužívat. At the back of the ship there's also an emergency exit, and as nice I think you're here, that's also a door to my home, so I'd like to ask you all to keep that one closed and only use it in emergencies. Takže další únikový východ je vzadu, ten vede ale k Dánovi přímo jako domů, do kajuty, tak ten prosím taky respektovat a nevíst tam tudy. On toilet paper is okay, other stuff like wet toilet papers or tampons or stuff like that, you have a trash can on the side of it, a trash bin, small one. Yeah. Takže jsou dvě záchody vepředu, jeden veprostřed a jeden vepředu. One in the back, right? Yeah. A jeden vzadu. Můžete tam normálně házet toaleťák, ale prosím, neházejte tam nějaký vlhčený obrousky, tampony, vložky, podobné věci, co se úplně tak jako nerozložuje a nespláchnou. We know. In the front of ships we have three showers and one in the back, but I don't think I have to explain to you how that one works. The windows in the toilets and the showers, you can leave them open at all times because fresh air is really good for the toilets, and when the showers get wet, it won't be a problem. Jo. Vepředu jsou ještě sprchy, vzadu ne, že? Only in the front. Three. In the front. Tři vepředu a jedna vzadu. Tam vám asi úplně není co vysvětlovat, můžete tam klidně nechat otevřený okýnka, protože nevadí, když se namočí sprcha, že? We have a big crew coming this weekend because if it's a race, we have one extra deckhand, that's Ake, but she has three nights, so she's coming tomorrow morning. We have an extra colleague, good friend, a neighbor for me coming also, Koen. He's also a skipper and has his own ship. And of course, one of the biggest important people of me, that's my wife, Inge. She's always here with us.
And also we brought our two daughters. One is 2 and the other is 4. And we brought Yup, our chief dog. Yeah. Yeah. good names. Yeah. The names I will explain tomorrow again. Okay. It's okay. Takže tím, že je to závod, tak tady budeme mít větší grupu lidí, co se týče jakoby posádky. Tady kapitán Dan, bude tam Aka, pomocník and Kun. Aka a Kun. Yeah. A tady zádu je Dánova žena Inga. Okay. Dan má taky 2 malé holčičky, ty tady budou s náma na polobě taky. A úžasný pes Jup. Jup is a really nice dog, but if you don't like dog or you're allergic to it, please tell it to us, it won't be a problem. It's not allowed to go here downstairs here and go by herself from board. And we have the same rule for our dog as of our children. It means don't give them food and don't pick them up. Jo. Jup je hodně přátelský pes, mazlivá. Pokud někdo máte alergii, prosím, řekněte nám to nějak dopředu, ať s tím můžeme počítat. A mají vlastně jak malý dítě, tak ji prosím nekrmte, nezvedejte. Ale normálně drbání, všechno je přátelská. Then we come on deck. On deck we laid out a gangway. I'd like to ask you all to only use the gangway and don't climb over all the ships. We have a route that we walk because of the other ships also want some private space and it's safer if you use the gangway. We also have some rules for the gangway. Always check if it's really tightened, so if the knot's really good. And if it's dark, go with minimus 2 persons because it's much more fun going together. And otherwise, when there is something going wrong, there's also someone to help. Okay. You. And it's always through the front of the boat, yeah. Right? Yeah. Yeah. Takže vždycky, když budete chodit ven z lodi, tak choďte předkem, jsou tam přímo jakoby cesty. Vždycky si zkontrolujte, jestli je to všechno pevně. Když chodíte pod mě, choďte radši ve dvou. Je to větší sranda a samozřejmě dohlídnete na sebe. Then I come to the last part. This is in every cabin you find a life vest. There in these little pockets there are automatic life vests. Ve vašich kabinách najdete záchranné vesty. Všechny jsou automatické. And where in the cabins? You can find. Yeah, they're all in different spots. But if you look for them, if you can't find them, always ask us. Jo. You can better ask Inge, because she's a better looker than me. Vždycky po nich radši koukněte a když byste je nemohli najít, zeptejte se tady Dána, posádky, nebo mě, tady táty Jirky, Vojty, kohokoliv. Because it's a race tomorrow and there are a lot of ships going with us, I'd like to ask you to wear them all during the race. It means you can take them out of the pockets and wear them actually like a jacket. It's like this, you can open them like this. Mm-hmm. Jo. Tím, že to bude závod, bude kolem nás hodně lodí, bude i větší vítr, tak prosím noste venku na palubě vesty. Dan akorát ukazoval, jak se otevírají vzadu, je to normálně na coček. You put them on like this, like a jacket. It means you put it on. Dan dáte si jak bundu, takhle přesně jak ukazuje. You have to bend like this. Jo, musí to být takhle přes záda, kolem těla, tak aby vás to drželo. At the front of it, there's this little click. That means it's tightened enough. And then, actually, well, this is whatever you like. Don't pull up the tight. Depends on what you like, of course. Jo, a pak si ji nezapomeňte zapnout takhle ze spodu. Pokud vás to nějak zrušuje, můžete si to víc utáhnout, ale není to úplně potřeba. One important thing to this, that these are automatic vests. This means when they get wet, they will blow up. Takže jsou automatický, znamená, že když se namočí, když spadnete do vody, tak se vlastně sami nafouknou. Yeah. So don't wear them too tight, because otherwise you get... Jo, tak si je neutahujte úplně moc, jinak vás hodně jako zmáčknou a bude se rozdechat. Make a fist of your hand, put one underneath it. If you can leave it like this, then it's tight enough. Don't pull them tighter.
Jo. Be careful when you put on an extra jacket that you check it again. Jo. Když si budete nandavat, tak je dobrý, aby se pod ní vešla vaše pěst a tak poznáte, že není úplně moc utáhlá. Dávejte si pozor, když si na sebe vezmete třeba další vrstvu oblečení, tak ať se to zase trošku povolí. At the end of today, I'd like to ask you all to put them back in the bags and put them back in your cabin, so it's for us easier at the end of the weekend, so that we don't have to look which life has come from which cabin. A vždycky, když je prosím přestanete používat, tak je prosím uklidte takhle do pytlů, aby v tom neznik zmatek, kde v který vesty mají být a hodně to jako usnadní práci. I probably forgot something to explain while I do it two times a week, but if you have any question at all, you can ask them right now or otherwise during the weekend. We're at the back of the ship, that's where we live, and otherwise our phone number is here on the small card in the bar. Where's the phone number? Yeah, you have to